smyslu. Pátek 28. května strávil starosta Svitav a zároveň poslanec David Šimek s předsedou poslaneckého klubu KDU-ČSL Markem Výborným a s ministrem životního prostředí Petrem Hladíkem na pracovní cestě v Pardubickém kraji. Po návštěvě Chrudimi, Trpišova a dalších lokalit zakončili den ve Svitavách. Myslím, že je důležité ukázat to, že ministři skutečně nesedí jenom v Praze, ale jezdí do krajů. Já jsem rád, že pan ministr Hladík strávil dnes celý den a včera večer v Pardubickém kraji. Těch témat bylo velké množství. Dneska ráno jsme začínali na střední zemědělské škole v Chrudimi, a to nejenom setkáním s vedením školy a debatou nad těmi obory, které se tam vyučí, mimo jiné také obor ekolog, ale potom jsme strávili asi jednu vyučovací hodinu se studenty a ta diskuze byla velmi zajímavá, týkala se věcí, které se každého z nás dotýkají. Třeba elektromobility, padaly tam otázky na emisní povolenky, byl tam nějaký student, který je myslivcem, tak se ptal na olovo a zákazy olova a tak dále. Skutečně praktické věci. Klíčovým bodem dnešního programu byla konference, kterou dnes pořádal Pardubický kraj a správa údržba silnic Pardubického kraje, udržitelnost silniční zeleně. Je to věc, kterou každý potkáváme, když jedeme i po silnicích Pardubického kraje. Máme kolem silnic stromořadí, už se netuší tolik, že s tím jsou spojené velké problémy, zvláště dnes, kdy se ty silnice opravují, musí se prohlubovat příkopy. Zároveň z druhé strany máme nějakého jiného vlastníka, třeba zemědělské družstvo, tak je to i otázka toho, abychom věděli, co sázet, protože se mění klima, navazujeme na klimatickou změnu, abychom věděli, jak sázet a jak se dohodnout s těmi vlastníky, aby ty stromy tam nevydržely 5-10 let, ale aby vydržely 30-40-50 let. Pak to dává smysl. Končíme ve Svitavách logicky, protože my jsme dnes provázeli pana ministra s mým kolegou, starostou Svitav Davidem Šimkem. Teď jsme se zastavili tady v Pískovně a čeká nás ještě ukázka kompostárny. Jsou to věci, které budeme v příštích týdnech, měsících nutně muset propsat do některých zákonů. Přijeli jsme se podívat sem do bývalé Pískovny. Přece jenom už se tady netěží a mezi tím časem tady vlastně vyrostl nikým neřízený porost. Je to vlastně přirozená sukcese, tomu říkáme. A je otázka, co s tím dál, jestli by to do budoucna nemělo sloužit víc lidem, nějakým způsobem to nezavážet, ale spíš to využít jako takový příměstský les. Takže to bylo to téma, o kterém jsme se tady bavili. Nedaleko od první zástavby na západním okraji Svitav si hosté prohlédli už nevyužívaný pískový lom. Těžba zde byla ukončena před 20 lety a vedení města nyní řeší, jak změnit jeho budoucí osud. Je zde totiž sice navržena rekultivace, v níž se počítá se zavezením a navrácením území zemědělskému využití, ale radnice by raději volila jiný postup. Tedy zachovat takto vytvořený neobvyklý nový biotop a naopak vytvořit podmínky pro specifické a vzácné organismy, které se zde vyskytují. Co bude s lomem dál, se ukáže v blízké době. Podle Davida Šimka by mohla být ve hře dokonce i úprava zákona, který podobné situace a rekultivaci krajiny po těžbě surovin řeší. Místní starosta má plán, že by se to opravdu mohlo odevzdat přírodě zpět a nechat to, jak to je, zarůst, a aby z toho byl les, ale jak se zdá, brání tomu nějakým způsobem legislativa. Je to tak, dnes samozřejmě je to dobývací prostor, takže k tomu by se mělo takto přistupovat, ale je to téma, o kterém jsme se tady bavili a určitě mojí snahou bude toto nějak případně legislativně řešit.